Požehnaný dobrý večer, vážení a milí přátelé, posluchači. Dovolte mi, abych vás přivítala u pořadu, ve kterém vystoupí naši vzácní hosté, biskupové z Byzantského katolického patriarchátu, biskup Metoděj a biskup Timotej. A moc mě těší, že vás mohu všechny pozdravit v tomto krásném předvánočním čase, kdy se všichni těšíme, že budeme oslavovat příchod našeho spasitele Ježíše Krista. Vedle mne jako vždy sedí Vladimír Kapal. Vladimírku, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení páni biskupové. Já vás tady velmi vítám. Den před Štědrým dnem a tím pádem je i dnešní téma samozřejmě narození Ježíše Krista a všechno to, co se k tomu patří i na co bychom měli vzpomínat. Takže ještě jednou požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. Tak pánové, nevím, který se ujmete slova, dohodněte se. Proč se slaví narození Ježíše Krista právě 25. prosince a proč se u nás ten Štědrý den, tedy nejvýznamnější den svátků, koná den předtím, 24. Já jsem se dneska díval po Evropě a ve většině evropských zemí se je hlavním dnem Vánoc 25., ale u nás se obdarovává a Ježíšek chodí i v Americe 24. Tak jestli víte, z liturgického hlediska, proč tomu tak je? Tak slavíme narození našeho pána Ježíše 25. prosince, protože on se tehdy opravdu narodil, tak jak to je. A my slavíme přece Vánoce 25. po 24. večer, to už je takzvaná vigílie, protože z liturgického hlediska už po západu slunce je druhý den a právě přece celý den ještě lidé se zhání, pracují, vaří a potom večeru, že se nějak stiší, sednou za stolem rodiny, to je takový rodinný svátek a samozřejmě vždycky to bylo spojené s modlitbou a s koledy, potom po večeři, no a ty dárky, potom jdou, to už vlastně noc a v tu noc se narodil náš pán Ježíš, vlastně v noci prostě je 24. na 25. se narodil pán Ježíš a ty dárky se dávají proto, že vlastně jako koná takový symbol, že pán Ježíš to byl největší dar. Dar Boha Otce nám lidem pro naše spás, pro naši spásu, naši radost, odpuštění hříchu a život věčný. Vlastně to byl ten největší dar, který Bůh nám dal svého syna a tak na znamení toho lidé, především rodiče, dávají dětem dár. Možná mě ještě doplní biskup Timotej. Myslím, že to bylo vyčerpávající. Tak já k tomu dodám. Já jsem samozřejmě se dneska zajímal o nějaké ty věci a pan biskup Metoděj má plnou pravdu s těmi vigíliemi, protože v té době, kdy se narodil Ježíš Kristus, tak platil židovský kalendář. A v té době v židovském kalendáři začínal den při východu první hvězdy. Další den. To znamená, že on se narodil v noci ze 24. na 25., ale podle starého židovského kalendáře tehdy při východu první hvězdy. Mm-hmm. A takže proto ten Štědrý den slavíme my tady. Ale proč už se 24. obdarovávají lidé? No, protože to je v den, kdy se narodil. Uh-huh. Většinou se to obdarovává okolo 7. hodiny večer a ta první hvězda vychází přeci, když se stmívá. Asi je to, co rodina, co tak má nějaké tedy svoje zažité časy, někdo dřív, někdo později, asi podle toho, jestli jsou tam malé děti nebo nejsou, ale tak já si to vysvětluju asi tak, že Ježíšek byl obdarováván, protože byl velice chudý, narodil se v Betlemě na Seně a chodili tam všichni
aby ho obdarovali. A protože my Češi jsme nechtěli čekat, až všichni druzí budou obdarovávat, tak jsme začali už toho 24. Trošku dřív, abychom byli první. Tak asi. Tak to byl takový dětský pohled. Tak pánové, a teď už je to na vás. Já bych se tedy zeptal přímo. Ježíš Kristus se narodil své matce, paní Marii, bylo to neposkvrněné početí, vstoupil do ní Duch Svatý, jeho otcem tedy byl Bůh a občanským obcem byl svatý Josef. Já bych se zeptal to, že matka Ježíše Krista byla kanonizována, prohlášena za svatou, tak je celkem logické, dala mu život. Ale proč se počítá i jeho občanský otec Josef za svatého, pánové? Já zkusím odpovědět a biskup Timotej mě doplní. Pana Maria ze své podstaty je svatá, ji nikdo nekanonizoval, nesvatořečil, protože sama podstata toho, že neposkvrněné početí a že nám porodila syna Ježíše Krista, pravého Boha a pravého člověka, jí dává do úplně jiného řádu. Ona spolu s panem Ježíšem, ona spolu s ním zachránila vlastně celé lidstvo, teda spíš těch, ty zachránila, kteří chtějí být zachráněni, kteří chtějí ho přijmout. A máme přece potom více svatých, nejen svatý Josefa, svatý Josef i ostatní svatí, církev kanon, jakby proto, že jejich život byl podobný Kristu, že oni vlastně zvítězili nad ďáblem, nad hříchem ve svém srdci, nad svojí pýchou, egoismem a stali se takovou láskou, vymilovali Boha a lidi. A samozřejmě svatý Josef a také třeba Jan Křtitel byli první z těch, kteří takto vlastně žili. Potom známe potom svatého Štěpána, který byl první mučedník. No a potom v celé historii církve bylo mnoho milionů svatých, kteří prostě milovali Ježíše více než sebe a pomohli mu zachránit lidské duše. Hmm. Pan biskup Timotej, prosím. Tu je ještě jeden taky krásný moment, že Josef Pestun pána Ježíša bol vybraný Bohom. Nie je to nejaká náhodilá udalosť. Boh poznal srdce človeka Jozefa a predurčil ho vlastne k tej úlohe, ku ktorej vlastne bol aj povolaný. A práve preto je aj veľmi krásne, ako hneď v Matúšovom evanjeliu, keď v prvej kapitole je rodokmen Ježíša Krista, tak práve tam je spomenuté meno Jozefa a vlastne všetci jeho predkovia, počnúc vlastne od Abraháma na cez Dávida a tak ďalej, akože nebudem všetkých vymenovávať, sa prišla až k Jozefovi, ktorý je zdôraznený ako manžel Márie, z ktorej sa narodil Ježíš, nazvaný Kristus. Boh sám Jozefovi dal toto výsostné postavenie. Skutočne výsostné, pretože zohral aj veľkú úlohu v živote presvätej Bohorodičky Panny Márie aj pána Ježiša. Ako keď si čítame vlastne tú históriu života pána Ježiša aj z Lukášovho evanjelia, aj z ostatných evanjelií, tak vidíme, že priamo po narodení vlastne bol život Ježiša Krista ohrozený. A tu zohral vlastne kľúčovú úlohu svätý Jozef, ktorý bol Bohom vyzbrojený k tomu, aby chránil celú rodinu. To znamená, aby chránil Máriu, aby chránil Ježíša. Mm-hmm. Boh mu dal toto výsostné postavenie, pretože ho predpoznal, predurčil k tejto úlohe a zároveň aj ho posvetil, aby mohol niesť túto úlohu. A nakoľko
bol verný od počiatku až do konca všetkému, čo mu Boh zveril, vlastne má znaky svetosti života. Preto ho vyznávame ako svätého, Bohom povolaného, Bohom pomazaného, Bohom obdareného milosťou. Pánové, další dotaz. Pak se dostanu ještě k jedné takové pro mě jako podivnosti, ale teď bych se chtěl zeptat vás. Ježíš Kristus o sebe prohlašoval: já jsem láska. A měl pravdu, byl to opravdu výjimečný člověk, výjimečná postava, protože on byl jak Bohem, tak člověkem. A dneska se z toho duchovního rozměru narození Ježíše Krista stal bohapustý kšeft, obchod, spotřební šílenství. Mně je trošičku líto toho, že v našem mainstreamovém rádiu se nehrajou koledy, že se nepřipomíná ta výjimečnost vánočních svátků. Jako by lidé zapomněli na prapůvod vzniku tohoto svátku a spletli si to s obžerstvím, které by spíš přizpůsobilo se pohanům a starým Římanům, vzpomeňme si na Lukula. Jak to vidíte vy, tento odklon od toho duchovna k tomu bohapustému spotřebnímu šílenství? Lukulským hodům. Ano, lukulským hodům. Dívejte, podstata Vánoc, jak jste sami to pěkně pověděli, paní Soňa, na počátku, spočívá v tom, že se nám narodil Boží syn, Spasitel. To je narození Ježíše, to je podstata Vánoc. U nás se to nazývá Vánoc, ale třeba v Rusku, na Ukrajině, Roždestvo, Rýstvo, to znamená narození, a v Itálii Natale. To znamená, že to je, u nás jenom to říkají Vánoce, ale v celém světě prakticky se to nazývá po celém podstatě, to je narození Pana Ježíše. A právě proto mainstream, čili ten globalizační systém, on vědomě chce, kdyby ty svátky byly nespojeny s Ježíšem, tak by je klidně nechali, ale právě proto, že on nenávidí Ježíše Krista, nenávidí Boha, nenávidí pravdu a tu lásku, tak oni právě tento svátek chcou potlačit. Proto ho jakby nejen nezdůrazňují, ale prakticky zakazují a chtějí ho vymítit, aby prostě vzali lidem i to poslední už i vzpomínku jenom na svého spasitele Ježíše Krista. No a samozřejmě lidé si, jako, si to nechávají vzít, protože také možná povědět, většina lidí se otevřela tomu vlastně konzumnímu způsobu života, prakticky až satanismu v dnešní době a odešel od Krista. Ona prakticky, ti lidé, pokud v Ježíše nevěří, tak oni neví, proč slavit toto tajemství a tyto svátky, proč je mít rád, proč nemají důvod. Protože ztratili Boha. Právě to je důležité, abychom se vrátili k tomu. My právě jsme vyzvali v našich dopisech a i v posledním takovém videu jsme vyzvali patriarcha náš Eliáš, prostě prosím všechny třeba Slováky a Čechy, aby tu zítřejší noc od 8 do 9 večer, prostě potom po té večeři, po těch dárcích, aby vyšli před svůj dům a zpívali hlasitě koledy. Ty, kteří prostě mají radost toho, že se jim narodil Spasitel, aby to bylo takové svědectví, aby se ta víra znovu u lidí probudila. A tak to je vlastně taková ta příčina. A my chceme vlastně znovu obnovit a dát lidem to vědomí toho, že pro ně, jak zpívám v té koledě, nám narodil se života čistého z rodu královského, pro odpuštění našich hříchů, náš spasitel Ježíš Kristus. Já, jestli můžu k tomu jenom říct si tolik, že v této době strašné, kdy doslova nám šáhli na Vánoce a velmi rádi by je vymítili, tak je to zároveň i pro všechny lidi apel, aby si uvědomili tu důležitost
právě Vánoc, narození Spasitele. Teprv myslím si, že teďka, když cítíme to ohrožení, takže o to více si to budeme uvědomovat a více budeme bojovat vlastně za tu samou podstatu, která nás může všechny spojit. To znamená vlastně tu lásku, kterou objevíme právě toho 24. při narození Ježíše Krista nebo noci, kdy tato událost nás všechny spojuje a my si uvědomujeme, že musíme za Vánoce všichni bojovat, nebo přijdeme vlastně o tu podstatu křesťanského bytí. Oni nám chtějí vzít naši identitu. Oni chtějí zapomenout na narození Ježíše Krista. No jistě, to je prostě přesně ta podstata tak. Toho. Tak pánové, tak prosím. Pánové. Vlastně jste to vystihli velmi přesně. A tento jako těžký proces podkřesťanštění doslova takého komercionalismu, konzumismu. Člověk může sledovat vlastně historicky v posledních těch obzvlášť 60. rokoch, od těch rokov, kdy vlastně se zomlelo velmi veľa takých důležitých klíčových věcí, jako na církevnom, tak i politickom, kulturnom, náboženskom poli v celom světě. Protože vlastně to bylo období toho druhého vatikánského koncilu, ale i v politické oblasti se tam zomlilo strašně veľa věcí. A vlastně vtedy došlo k takému ťažkému zlomu, kde kresťania zpětně můžu prehodnocovat, čo se vlastně vtedy stalo. A stalo se to, že i církevná struktura byla použitá k tomu, aby svět byl odkresťanštěný. Aby církev byla odkresťanštěná. To znamená, aby z něj byl vymítený Kristov duch a Kristus sám. Ako je to největší tragédia v celé historii lidstva. A vlastně připomíná nám to skutečně ty posledné apokalyptické časy, kde se v knihe Zjavenia velmi jasně hovorí o tom, ako Kristus sám a vlastně tí, kteří budou nasledovat Krista, se stanou vlastně centrom všech útoků, by som povedal, pohánění, prenasledovaní a snah o to, aby boli vlastně, aby bol Kristus zničený v ľudskom srdci. Presne tak, ako ste to povedali, aby bola zničená kresťanská identita v nás samých, v našich životoch, v našich národoch. Vidíme to aj z toho, čo sa dialo nedávno v Európskej únii, keď veľmi sa usilovali o to, aby vianočné obdobie nebolo nazývané vianočným obdobím, predvianočné nie, aby nebolo nazývané predvianočným obdobím, ale aby to boli dni voľna. Prečo? Pretože to takzvané uráža ľudí, ktorí nie sú veriaci v Ježiša Krista. Prirodzene je to blábol, výmysel, krutý, neopodstatnený, ale to je len vonkajší prejav toho, k čomu vlastne sa speje už mnohými rokami. A to vidíme aj na tom poli politickom, kultúrnom, no obzvlášť my to bytostne vnímame vlastne na tom policirkevnom. Pretože vidíme, ako dochádzalo postupne v priebehu tých 60. rokoch ťažkému odpadu od Boha, od tej podstaty, čo tvorí kresťanstvo. A ňou je od osoba Ježíša Krista. Vlastne od jeho samého sa odpadá už v priebehu tých 60. rokov. A keďže sa odpadá vnútri katolíckej cirkvi, ale aj uprostred iných denominácií a aj pravoslávnych cirkví, pretože to je proces globálny, ktorý nastal, tak sme svedkami toho, čo sa deje okolo vo svete. A skutočne je to výzva pre každého jedného človeka, ktorý miluje pravdu, ktorý túži po plnohodnotnom živote, no nielen tu na zemi, ale aj potom, po smrti, je to výzvou k návratu, k úprimnému návratu, by som povedal radikálnemu, nekompromisnému, k Ježišovi Kristovi. Tieto sviatky, práve teraz, keď cítime toto ohrozenie, sú takou nesmiernou výzvou, aby sme objavili, kto je pre nás Ježiš Kristus a čo pre nás urobil. Môžeme si to položiť veľmi jednoducho. Na také porovnanie len poviem. Čo pre nás urobil a robí Soros? Čo pre nás robí Bill Gates? Čo pre nás robí Schwab?
čo pre nás robia miestne vlády, či v Českej republike, na Slovensku, globálne v Európskej únii a vlastne v celom svete jednotlivé vlády, čo robí OSN, WHO, človek si môže dať, myslím, že sám veľmi jednoznačné odpovede na to, ako sa stali títo ľudia a tieto organizácie falošnými spasiteľmi a falošnými prorokmi, ktorí roznášajú po celom svete smrť a teror. A sú doslova do písmena kľúčovými osobami a organizáciami, skrze ktoré sa nastoluje nový totalitný systém. A teraz je dobré si položiť otázku, a čo mi dal Ježiš Kristus? A to nájdeme vlastne v tom, čo bolo zvestované o Ježišovi. Je to radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom, pretože sa narodil v Dávidovom meste Spasiteľ Kristus Pán. A o ňom je zvestované, že prišiel preto, aby odstránil naše hriechy. A to práve skrze to telo, ktoré prijal skrze presvetú Bohorodičku Pánu Máriu. V liste Hebrejom je veľmi krásne slovo, kde je odhaľovaná úplne podstata príchodu Ježíša Krista. Prečo vlastne on prišiel na túto zem? Ja to skúsim hneď nájsť. Áno. Obety ani dary, ani obety zápalné, ani obety za hriech si nechcel. Ani sa ti nepáčili a oni sa prinášajú podľa zákona. A potom povedal, hľa, prichádzam, aby som plnil tvoju vôľu. Je to vlastne povedané o Ježíšovi, ktorý o sebe hovoril, že ale dal si mi telo. A práve skrze obetu tela Ježíša Krista Boh posvetil každého človeka, ktorý ho prijíma, ktorý mu otvára svoje srdce. Boh skrze obetu svojho tela na kríži každému priniesol odpustenie hriechov. A toto je podstata skutočne aj toho, čo si máme pripomínať počas Vianoc. Uvedomovať si jedno. To krásne, by som povedal, až sentimentálne narodenie Ježíša Krista v tej jednoduchosti, úbohosti má jeden veľmi hlboký zmysel. On sa narodil preto, aby naplnil vôľu svojho Otca. A to vôľou je, aby nezahynul nikto v neho verí. Prečo? Pretože Ježíš obetou svojho tela na kríži priniesol zmierenie, odpustenie našich hriechov. A toto si nesmieme nikdy dať vziať. Nesmieme dovoliť, aby toto povedomie, prečo Ježíš prišiel kvôli mne, kvôli tebe. A každý z nás si to môže zopakovať tejto noci, ale obzvlášť zajtra, akože počas tých sviatkov, si môže zopakovať, Ježišu, prečo si prišiel? A odpoveď je jednoduchá. Prišiel kvôli tebe. Prišiel kvôli tebe, aby obetoval svoje telo. Pretože smrťou v tom tele on zničil silu hriechu. Hriech, náš hriech, má veľkú vládu. Má moc nás zničiť. Nielen náš fyzický život, ale aj ten večný. A práve každý, kto prijíma Ježíša Krista a vzýva ho ako Boha a Spasiteľa a prijíma ho do svojho života a odovzdáva mu svoj hriech, v ňom nachádza oslobodenie od hriechu. Narodilo sa nám oslobodenie od hriechu. Narodil sa nám ten, ktorý nám prinavracia nesmrteľnosť. Ktorý nám prinavracia dôstojnosť ľudí taký, akí boli stvorení ešte pred pádom do dedičného hriechu. A toto je podstata na Vianoc. A preto, keď dneska vidíme, ako doslova mocnosti temnoty sa spolčujú do frontálneho útoku proti Kristovi, proti tomu, čo Kristus učil, ale aj proti každému, kto vyznáva Krista, je podstatné jedno. Aby sme vzývali Kristovo meno. Aby sme obstáli v tomto duchovnom boji. Aby sme sa za ňo nikdy nehambili, ale naopak vyznávali ho svojimi ústami a verili v neho svojim srdcom, aby sme boli spaseni. Teď jste mě připomněl jednu věc, pane biskupe Timotej. Ta zase moje otázka na oba dva směřuje. Od samých počátku dní Ježíše Krista sváděl v podstatě boj s ďáblem, se satanem. Je to neustálý boj. V současné době, na rozdíl třeba od doby, kdy já jsem byl malý, protože moje matka
byla věřící, můj otec ne. Nicméně právě na Vánoce jsme dodržovali staré rituály, které se v podstatě týkaly narození Ježíše Krista. Tam se pouštěly i ty symbolické skořápky na tom s tím světýlkem. To byl život proti smrti. Byl to život v míru s Bohem proti nemíru a satanismu. Vysvětlete mi, nezdá se vám, pánové, že v současné době ten nejbrutálnější satanismus ovládá mysli a chování lidí, kteří si to ani neuvědomují a kteří ani se neumí zamyslet nad tím, že v podstatě tím svým chováním nahrávají tomu satanovi a těm satanistům, kteří chtějí zničit ten svět, který my známe. V současné době ho. Zatím ještě ho známe. Jak se na to díváte vy? Tak máte pravdu. On od počátku byl ve střetu se silou zla, s ďáblem, s démony. Ale my víme, jak ten střet dopadl. Že ten, který zemřel, slavně z mrtvých vstal. On zvítězil a právě ty Vánoce, kdo trošku hlouběji zná Ježíše a on to tak prostě, ho má rád, ho má prostě miluje, protože on za nás umíral na kříži, tak kdo ho trochu více zná, ví, že ty Vánoce, to narození Ježíše je spojené i vlastně tady s tím podstatou jeho misie, aby zemřel na kříži za můj, tvůj, každého z nás hřích. A to byla podstata, proč se narodil. No a na to je pěkně ukázané třeba na takové ikoně neustadné, to jsem ta východní ikona Panny Marie ustavičné pomoci, kde prostě je Panna Maria drží Ježíška v náručí a po bocích přichází prostě dva anděle, kteří nesou kopí a bič a trnovou korunu a ten pan Ježíšek mu padá botička, jak by se rozvázala. A to symbolizuje, že když se narodil, tak vlastně mu Bůh ukázal, Bůh otec svému synu, jak člověku ukázal, co ho čeká. On jako Bůh to věděl od dětství, co ho čeká, že k tomu šel vlastně. A on jak by se tak polisky lekl toho utrpení. A Panna Marie ho přivinula k srdci a řekl, neboli se, já budu s tebou. A to je vlastně ta podstata toho křesťanství, že v tom utrpení, v těch křížích a tady v tom zlu těch satanistů Bůh říká, že Pán Ježíš, jeho matka říká nám, nebojte se, já budu s vámi a já jsem zvítězil. A každý, kdo vlastně v něho uvěřil a přijal, kdo ho miluje, tak se nemusí ničeho bát. My jsme vítězli nad těmi Rothschildy, Rockefellery, těmi Warburgry a jinými Gatesy i Soroši, toho Schwaby. My jsme nad nimi zvítězili. Oni nemohou nám nic udělat, jenom mohou možná nám fyzicky vzít život, ale nemohou nám vzít věčný život, pro který jsme stvořeni, pro který jsme se narodili. No a právě, dobře to říkáte, i s tím pronásledováním víme, že hned vlastně ten Herodes dal zabít ty děti, protože se bál Ježíše, krále, spasitele, tak prostě ty nemluvňátka betlémské prostě dal zabít. A i tu vlastně víme, že ty satanisty s tou vakcinou chcou vlastně zabít už aj děti, že jim nestačí, že prakticky jakby zabíjejí lidstvo, lidi, ale i malé děti už sahají na ty děti, aby i je to nevinné takové, co ještě prostě i čisté u těch dětí, takže ten ďábel je nesnáší a chce je zavraždit. A to vidíme vlastně. A mají na tom účast vlastně i vlády, i konkrétní lidé v každé národě, konkrétní lékaři, konkrétní ministři, konkrétní prezidenti, konkrétní ti, co dali příkaz úplně zhora. My víme, že oni nechtějí jenom tady tuto likvidaci vakcínou a satanizaci skrze
to, že to je takový antikřest, protože je to spojené s tím s potraty, s ještě živo dítěte vytrhnou vlastně tkáně a z něho potom z toho vyrábějí potom tu vakcínu. Oni chtějí prakticky globálně udělat ten ekonomicky úplný kolaps tak, aby ožebračili lidi, aby potom udělali privátní vlastně spíš zrušili, jak do toho k tomu volají ten satanista Bergoglio, aby všichni lidé neměli nějakou vlastnost a všechno měli tady těch pár boháčů v rukách a celý svět řídili, dávali nám jakési peníze, pokud budeme poslušní, ale my nebudeme poslušní. My budeme poslušní Kristu a jeho zákonům, pravdě, i za cenu života. Má k tomu pan biskup Timotej nějaký případotek? Myslím, že nie. Tak já se vás zeptám jinak. Na něco jiného. Já jsem se bavil nedávno s člověkem, který byl věřící a vystoupil z církve. A když jsem se ho ptal, proč, tak on říkal, jak z katolické církve. Jak mohl bych věřit slovu Božímu z úst člověka, který léta przní malé děti. Je to proti slovu Božímu a ten člověk to celá léta, než se na to přišlo, kázal. Celá historie katolické církve je provázaná těmito zrůdnostmi a zvrhlostmi od samého počátku. Když si vzpomeňme jenom na papeže Borgia. Takže, pánové, co říct vy jako kněží, biskupové, člověku, který toto tvrdí a právě proto vystoupil z katolické víry a stal se ateistou? Proto, jak se chová ta katolická církev a církve na světě? Biskup Timotej mě jistě doplní, ale já si myslím, že špatně jako vidí. Něco jiného je víra v Ježíše, něco jiného je struktura církevní. Od počátku tak nebylo. První apoštole byli všichni mučedníci. I většina prvních křesťanů byli mučedníci. Tam není ani možnost, ani vůbec nějaká zmínka o tom, že by mohli nějaké takové ohavnosti. Toto prakticky, toto zlo začalo vesměs až po druhém vatikánském koncilu, do druhého vatikánského koncilu. Papežové za homosexualitu přímo nařizovali trest smrti, zbavení úřadu církevního odsvěcení trest smrti. To bylo, až potom se všechno zmínilo. To, že někteří preláti, svoji papežové v historii byli nehodní, je realitou, ale bylo také mnoho papežů, kteří byli mučedníci, dali život za Krista. A samozřejmě, když každý z nás umře a půjdeme na Boží soud, tak Bůh se nebude ptát, jako proč. On se zeptá, kde je Ježíš v tvém životě, ne? Jako, a ty mu řekneš, my mu řekneme, já jsem nevěřil, protože kněz nebo biskup byl zlý. A on říká, ale spása není v kněží a v biskupovi, ale v Ježíši Kristu. On nic zlo neudělal, on za tebe umřel na kříži a třetího dne vstal z mrtvých. Proč si ho nepřijal? To, že tam nějaký kněz nebo potom celá struktura v dnešní době zradila. Ano, dnešní takzvaná katolická církev, struktura katolické církve zradila Krista, zradila lidstvo celé, zradila a spolu s tím satanistou Bergoglio prakticky prosazuje nový světový pořádek, prosazuje ten veliký reset a prosazuje prakticky satanizační vakcínu. Ano, to je realita, ale to nemá nic společného s Kristem. Kristus založil svou církev na apoštolích, na prorocích a tady tito prelati, oni odešli z církve, oni odpadli od Krista. A ten pán měl si uchovat víru v Ježíše, měl ho milovat a žít pro něho a mohl třeba přestat chodit do kostela k těm kněžím, kteří dávali pohoršení. Ale měl si uchovat víru v Ježíše a měl lásku k Božímu slovu, která je pravda. Však právě proto mi pěkně řekl pán Ježíš před Pilátem, proč se narodil. On řekl, já jsem se proto narodil a proto jsem přišel na svět, aby vydal svědectví pravdě.
každý, kdo je z pravdy, slyší můj hlas. Škoda, že ten pán zatím neslyšel ten hlas. Možná ještě uslyší a Bůh ho zachrání potom. Já jsem mu poradil, aby se obrátil na vaše stránky a na vás, tak tam, že najde opravdu správné slovo Boží a nejenom to, ale i život podle písma. Ale je potřeba, abychom se uvědomili, že právě ty vatikánské struktury doslova odpuzují věřící, kteří přemýšlí a kteří nevědí, na koho se mají obrátit. Oni mají v srdci Boha, ale jsou bezradní a proto říkají takovéhle věci, protože ten, kdo jednou uvěří v Ježíše Krista, ví, že tohle by Ježíš nikdy neudělal. Že to jsou lidé, kteří zradili. Je to o lidech, kteří zradili čistotu. Oni zradili samotného Ježíše Krista. Ano, pak, když řeknu čistota a pravda, tak je to Ježíš Kristus. Okay, ale můžem k tomu doplnit. Vyjadrili jste to vlastně velmi pěkně, že vlastně všichni tyto konkrétní lidé, kteří se dopustili těžkých zločinů, jsou příčinou toho, že mnohí lidé odcházejí z církvy, ale aj sú príčinou toho, že mnohí ľudia sa stávajú zatrpnutými, prestávajú veriť, pretože automaticky diabol je blízko a vždycky vnucuje takú otázku, a kde je Boh, keď sa toto všetko deje? Boh je blízko, lenže treba si uvedomiť aj úlohu alebo dielo, zlovestné dielo diablovo. Keď Ježíš rozprával, alebo použil jeden príklad, tom, ktorý sieval o zrne a kúkoli. Ako prišli potom služobníci a povedali, pane, či si nezasial len zrno a skade sa vzial kúkol? Máme ho vytrhať? Nie, na konci vlastne pred žatvou sa vyzbiera kúkol, ten sa hodí do ohňa a zrno pôjde do mojej sýpky. A Ježiš potom vysvetľuje veľmi silne, že vlastne to zrno to sú synovia Boží. A to sú všetci tí, ktorí prijali Božie slovo, ktorí úprimne uverili v Ježíša Krista. Ktorí sa nemôžu dopustiť týchto zločinov. To je nemožné, pretože človek, ktorý patrí Kristovi, sa nemôže dopúšťať takéhoto zločinu. Ak by ho diabol zviedol k niečomu takému, tak jednoducho potom by musel do konca svojho života konať pokánie. A jednoducho odprosovať Boha i tých konkrétnych ľudí, že ich zradil Krista a vlastne zneužil aj svoje postavenie. Dnes sme svedkami ťažkého klerikalizmu. A veľmi krásne to odhalil vlastne aj arcibiskup Carlo Maria Vigano, ktorý odhalil celú tú mafiánske zločinecké zoskupenie v radách biskupov, kardinálov, ktoré siaha až k Bergogliovi. A tu práve Ježiš hovorí, že ten kúkol to sú synovia diabla. A práve títo ľudia, takí kňazi, biskupy, Bergoglio, to sú synovia diabla. A ja si ich vždycky tak aj nazývam, ako o Bergogliovi priamo hovorím, či v kázniach, či v rozhovoroch s ľuďmi, že on je diablov syn. Pretože skutočne jednoducho má v srdci tú zlobu diabla a jeho cieľom je ničiť Kristovú cirkev, ničiť pápežský úrad a doslova vykoreňovať kresťanskú vieru. A vykroňovať Krista z ľudských srdc. To znamená, na jednej strane ja chápem tých všetkých zranených ľudí, ktorých v podstate títo diabloví synovia vyhnali z cirkvi. Poviem taký jednoduchý príklad. Stalo sa to na Slovensku. Bolo stretnutie veriacich katolíkov, prišli na tzv. Svetú omšu a teraz kňaz začal rozdeľovať ľudí. A začal priamo výsluh, akože v kostole, a prosil veriacich, aby tí, ktorí nie sú vakcinovaní, aby zdvihli ruku. Prirodzene chcel tým ďalej prispieť k tomu, aby došlo k totálnemu rozdeleniu a tí, ktorí nie sú vakcinovaní, aby už neprichádzali do kostola. Viete, ako takéto správanie prirodzene ľudí vyženie z kostola, pretože Ježiš prijíma všetkých, ktorí k nemu prichádzajú. A môžu k nemu prichádzať aj malomocní, môžu k nemu prichádzať ľudia s tými najťažšími chorobami, infekčnými a neviem akými. Nie to s nejakým sprostým covidom, ktorého IQ je 19. Alebo ešte menšie. To znamená,
tu vidíme na jednej strane realitu týchto zloduchov, to znamená dielo diablovo, ktorý spôsobuje zranenia týchto ľudí, spôsobuje to, že oni odchádzajú kvôli takýmto zločincom, ktorí zneužívajú svoj úrad, ktorí jednoducho robia všetko, čo je proti Kristovi, proti evanjeliu. No na druhej strane platí to, čo tu povedal vlastne biskup Metodej, že ale i keď sa toto deje, ja si musím zachovať vieru, pretože prakticky som uveril v Ježíša Krista. A teraz na druhej strane nás, čo sa týka nás, krásne je to vyjadrené v tom, čo robí arcibiskup Carlo Maria Vigano. On nazval týchto zločincov zločincami a jasne povedal, títo zločinci musia byť odsúdení. Veľmi krásne to oddelil a ukázal, že vnútri katolíckej cirkvi je jedno zločinecké zoskupenie, ktoré uchopilo moc a vládu vo vnútri katolíckej cirkvi, a toto je anticirkev, deep church, ako to on nazval. A to sú skutoční tí diabloví synovia. Mnohí z nich sú ťažkí zločinci, ktorí majú kaječo možné za sebou. Od finančných machinácií, cez sexuálne zločiny, cez pedofíliu, cez ťažké formy homosexuality, cez neviem čo všetko možné. Nechcem ísť ďalej. Pretože mnohí z nich majú na svedomí ešte horšie veci. A sami si domyslíte asi čo. A teraz arcibiskup Carlo Maria Vigano ukázal na toto tu. A teraz ako sa to mohlo stať? A Božie slovo nám dáva odpoveď, že jednoducho príde ten čas, keď jednoducho v Božom chráme, to znamená vo vnútri cirkvi, zasadne syn neprávosti, ktorý sa bude povyšovať nad Boha a nad Boží zákon. A my sme toho svedkami. Tento skutočne syn zatratenia, ktorého obraz možno vidno vidieť v každom jednom zločincovi, ktorý takýmto spôsobom vyháňa kresťanov z chrámov. Krádne im vieru, zraňuje ich. Jednoducho, doslova do písmena, robí z nich obete pre diabla. Pretože častokrát títo ľudia zahorknú a potom reálne sú klamaní a vodení za nos demonickými silami. A nedokážu sa z toho spamätať, nedokážu znovu nájsť svoj vzťah k Ježišovi Kristovi. Pretože sa pýtajú, ako si to mohol dopustiť. Ale je to častokrát aj neznalosť Božieho slova. Je to neznalosť dejin skutočne tak, ako sú. Je to neznalosť toho duchovného boja. Ježiš, keď vystúpil, vieme, že predtým bol 40 dní na púšti a diabol ho pokúšal rôznymi spôsobmi. A to boli veľmi ťažké, tvrdé pokúšenie. Prirodzene on, Ježiš Kristus, ako Boh, nemohol prehrať. A tak zvíťazil nad všetkými tými pokúšeniami, i keď už bol Boho človek. A teraz tento boj vlastne Krista s týmito pekelnými mocnosťami sa vynie celú históriu a bude to až do konca vekov. A my sme uprostred tohto a musíme sa zorientovať. Skutočne vyzývam všetkých tých, ktorí boli zranení týmito zlosynmi, diablovými synmi, oblečených do kňazských, biskupských, kardinálskych alebo pápežských talárov. Nesledujte tých, ktorí sú takýmito falošnými prorokmi, ktorí sú vrahmi, ale sledujte tých, ktorí zvestujú skutočne Ježíša Krista, ktorí o ňom svedčia, ktorí sú za ňoho ochotní zomierať. Skutočne sledujte a počúvajte ich. A keď už nie je skutočne nikoho v vašom okolí, tak si zoberte Bibliu, Božie slovo a čítajte Nový zákon. Nový zákon. A čítajte ho denne. A budete vedieť, kto je Ježíš Kristus. A rozlíšite. Toto sú zlosynovia. To sú falošní proroci, falošní pastieri. A človek dostane od Krista silu. Skrze modlitbu, skrze Božie slovo. Treba si čítať životopisy svätých. Koľký z nich sa stretli s ťažkými mocnosťami temnoty. Boli to svätí ľudia, ktorí boli tiež exkomunikovaní. Poviem len príklad. Atanáza Veľkého, jednoducho Alexandrijského. No a toto sú len také maličké príklady. A vlastne my sme vtiahnutí do tohto duchovného boja a je veľmi potrebné, aby sme vnímali podstatu. A podstatou kresťanstva je Ježíš Kristus sám. A ako k nemu mám pristupovať, ako ho mám mať? Čítaním Božieho slova, modlitbou, pokáním, čítaním životopisov svätých. A rozhodne, ak toto budem robiť, ak budem dennodenne Bohu odovzdávať svoje hriechy a vzývať meno Ježíša Krista, tak Duch Svätý má prevedie cez to
cez toto údolie slzavé, ktoré tu na zemi je. Odpuste, že tak trošku dlhšie som. Každá doba vytvoří pravověrné, skutečně věřící. Já před vámi, pánové, skmekám, protože vy jste skutečně světlo, které dáváte lidem. Je zoufalé, když křesťané nemají zastání u svého kněze, který jim vlastně brání a omezuje v jejich právech a diskriminuje, tak jak jste o tom mluvil, že si vyzve lidi, aby věřící, aby se přihlásili k tomu, jestli jsou očkovaní nebo nejsou očkovaní, no kde to jsme, to je něco naprosto šíleného. Já se vás zeptám ještě na jednu podstatnou věc. Kdybychom to rozváděli, můžeme to potom dořešit po přestávce. Vy jste, pane biskupe Timotej, vyzval věřící, aby si nenechali vzít svět, který tady máme. Já tímto vyzývám i nevěřící, protože i ti lidé, kteří nejsou věřící, ale jsou to slušní přitom lidé, aniž by si to uvědomovali, tak oni žijí v křesťanském společenství na základech křesťanské výchovy. To znamená, že žijí podle desatera, protože boží desatero nebo desatero božích přikázání je prazáklad veškerého práva tady u nás na zemi. Morální kodex. A ty lidi, kteří nemusí věřit v Boha, ale zároveň věří v život, který tady žili jejich předkové po staletí, tak ani ti si neuvědomují, že musí křesťanství a křesťanské společenství bránit. A já proto říkám, že já to křesťanství tady bráním, co můžu už řadu let a budu to dělat i nadále, protože jsem byl vychován v křesťanství, konec konců jsem byl pokřtěn, takže jsem křesťan a toto křesťanství bychom měli si bránit před tím, co se na nás řítí. A řítí se na nás nejenom islamizace, to znamená na rozdíl od křesťanské lásky a tolerance, tak je to nenávist a smrt. Ale řítí se na nás i satanismus v nejhorším smyslu, kterému se musíme taky bránit. Satanismus, který jsou v podstatě zosobněním židozednáři anebo vůbec zednáři, kteří ovládají tehle ten svět. A tomu se musíme bránit. Tak mě by zajímal váš názor na toto moje stanovisko. Já bych se pokusil ještě, myslím, že mnoho lidí, když nás slyší, jak mluvíme, tak vystává jim otázka, proč dopouští zlo. A to je taková, tak jak pro děti bych to odpověděl, protože vlastně tím chlebi, on může všechno zlo zničit. A musel by zničit i ty zlé lidi. A on jim dává šanci, aby se ještě obrátili. A také pro nás, kteří i v nevěřící, i věřící, to zlo, které Bůh dopouští, on ho nechce, on ho dopouští, je pro nás vlastně zkouškou a možností se rozhodnout mezi dobrem a zlem, mezi pravdou a lží. A postavit se na stranu pravdy, dobra, na stranu Krista. A právě to je spojené s tím, co vy jste hovořil, pane Vladimíre, že ano, mnoho lidí je nějakým způsobem nevěřících. Buď je na to mnoho důvodů, více či méně třeba, jak bych to pověděl, pravdivých nebo objektivních, nebo co zabránilo jim, aby měli vztah k Ježíši, aby ho přijali, aby ho milovali, aby Ježíš žil. A teď Bůh vlastně dává i skrze toto velké zlo, takové kulminace. My se dostáváme vlastně do poslední fáze, jakby kulminace zla, podle svatého písma, kdy vlastně to Bůh dopouští, aby my všichni, věřící, nevěřící,
lidé dobré vůle, nazývá písmo ty nevěřící, lidé dobré vůle, abychom se vlastně postavili na stranu pravdy a postavili se na stranu dobra, na stranu prostě Krista a božích zákonů. A to je to veliké, že Bůh nakonec chce všechny zachránit, kteří mají tu dobrou vůli. Takže samozřejmě mnoho lidí v tomto boji nakonec třeba i uvidí, že potřebují Ježíše. I ty nevěřící nakonec v té bezmocnosti, v té zlobě nakonec řeknou, jakby budou vidět, že ho potřebují. Už proto, aby jim dal útěchu, aby jim dal sílu, aby jim dal východisko. A mnohdy Bůh i dopouští, že my po lidsky ten boj nevyhrajeme jako tak, že nás mohou zabít. To je realita, že mohou zlikvidovat. Však vidíme celou historii. Ne všichni dobří lidé ten boj se zlem vyhráli po lidsky, ale vyhráli ho jakby ontologicky. Vyhráli ho tím, že dosáhli věčný život. Oni ten život ztratili, jich zabili pro Krista, pro pravdu, pro spravedlnost, ale oni šli do věčného života. Protože tu je jenom tento život, co tu žijeme, je krátký, je to zkouška. A my jsme se narodili pro věčnost, pro věčný život s Kristem, s Bohem v nebi. A my vlastně tu na tomto zemi se rozhodujeme, kde budeme, jestli věčně v nebi, anebo věčně v pekle. A to vlastně záleží od našeho postoje v srdci a i také vnějšího postoje, jak se postavíme k tomu zlu a k dobru. Proto je takové to velmi moudré od Boha, že to dopouští to zlo. Pro nás je to třeba těžký boj, ale dává nám velikou šanci milovat Krista a získat věčný život v nebi. Tak bych možná biskup Timotej to ještě lépe vysvětlil. Já bych chtěl doplnit to, co jste vidět povedali, pan Vladimír, že skutečně je to výzva pre všetkých aj pre neveriacich. Jeden známý, ktorý o sebe jasne deklaruje, že je ateista, povedal, ja som ateistom, ale ja chcem žiť v spoločnosti, ktorá chráni kresťanské princípy životné. No. Ktorá je vybudovaná na kresťanských životných princípoch. Pretože ja ich uznávam, i keď som ateista. Ja chcem, aby spoločnosť nimi žila. On si uvedomuje tú tragédiu týchto čias, že práve tieto kresťanské základy spoločnosti sú likvidované. A tu by som spomenul veľmi rád ako výzvu arcibiskupa Carlo Maria Vigano. On nedávno vlastne vyzval k vytvoreniu antiglobalistickej aliancie, kde by sa spojili kresťanskí politici, aktivisti, ľudia dobrej vôle i neveriaci, ktorí by ale jednoducho vlastne zosumarizovali do istého manifestu tieto zdravé kresťanské princípy, ktorými môžu žiť i neveriaci ľudia a ktoré priznávajú, ktoré sa im páčia, pretože skutočne to druhé najväčšie prikázanie, ktoré Ježiš spovedal, je miluj bližného svojho ako seba samého. A to je spojené s láskou k pravde, k spravodlivosti a to je spojené vlastne s tým, čo je vyjadrené v dekalógu. Vlastne v 10 Božích prikázaniach. Tam je neuveriteľný, by som povedal, v neuveriteľnej intenzite zakodovaná láska i spravodlivosť na jednom mieste. A neveriaci skutočne, mnohí si uvedomujú tieto veci a tieto fakty, že vlastne tu ide o likvidáciu tohto všetkého. A on veľmi jednoduchým spôsobom, vlastne arcibiskup Carlo Maria Vigano to zosumarizoval, a on povedal, že sme svedkami nastolenia diktatúry. A že všetky tie zdánlivé rozpory, oni sa stávajú hneď jasnými, keď vidíme, že vlastne tu sú ľudia, ktorí za tým stoja, ktorí to organizujú, vrátane veľkých organizácií, tí, ktorí majú moc vo farmaceutických firmách, v rôznych nadačných fondoch, ktoré ich vlastnia jedno s druhým, a ktoré vlastne skrze toto všetko pôsobia a vyvolávajú to, čo sa dneska deje. A ono povedal veľmi jasným spôsobom, že tu dochádza k totálnemu rozkladu alebo deštrukcii v oblasti sociálnej, ekonomickej, politickej, ale potom prekrásne ukázal, ale práve i v tej náboženskej. A že to je jeden globálny plán,
ktorý ide podľa toho istého scenára v celom svete. A jeho cieľom, ako to on prekrásne ukázal, je v podstate, aby bolo zrušené súkromné vlastníctvo, aby boli vlastne sa ľudia dostali do otroctva, aby už nič nevlastnili, aby sa stali v podstate sledovateľnými na každom kroku, aby boli stále ničení vlastne aj skrze túto vakcináciu jedno s druhým. A nakoniec dodáva veľmi dôležitú vec. Z týchto dôvodov je nevyhnutná, pevná a odhodlaná opozícia zo strany jednotlivcov, ako aj hnutí, ktorá bude tým účinnejšia, čím bude rozšírenejšia, neinstitucionalizovaná a nikým nemonopolizovaná. A vlastne táto antiglobalistická aliancia by mala byť istým takým vodítkom pre všetkých týchto ľudí a ktorá reálne skomplikuje nastoľovanie týchto represií, ktoré vlastne tu vo svete sú. A on dodáva, arcibiskup Karlo Maria Vigdáno, dúfam, že so zintenzívnim tejto šialenej represie občania všetkých štátov pochopia, že problém spočíva v prevrate a zrade zo strany autorít kvôli zámerom, ktoré sú im vlastné. A v ich podriadení sa nadnárodným mocnostiam, ktoré sú nepriateľmi spoločného dobra práve preto, že sú nepriateľmi Boha a človeka. A završuje celý svoj list, vlastne už taký druhý, i výzvu slovami. Pán nám ukazuje peklo na zemi, ktoré nás čaká. Ak tento prevrat nebude verejne obžalovaný a zastavený, je na nás, aby sme odvážnym svedectvom Evanjelia v našich životoch ukázali, že svet poslušný Božiemu zákonu je nielen možný, ale aj nevyhnutý. Nevyhnutný, ak chceme, aby sa táto dystopická nočná mora skončila. Vlastne tu je aj istá odpoveď aj v tých výzvach arcibiskupa Karla Maria Vigano na to, čo ste vraveli, pán Vladimír, vlastne o tom, že i neveriaci sú povolaní do tohto boja. Je to pravda. Áno, je to pravda. Pretože i oni vyznávajú tie základné morálne duchovné princípy, ktoré tvoria vlastne chrbtovú kosť zdravého života. Máte pravdu. Pánové, máme 20. hodinu, uteklo to jako voda. My si teď dáme 4 hodinky přestávku, já tam pustím krásnou muziku vašich sester na vánoční. A vy, vážení přátelé posluchači, můžete na pány biskupy psát SMSky a o 4.9 i telefonovat přímo do studia na telefon 731 720 756. Pánové biskupové, prosím, zůstaňte připojení a za 4 hodinky ve 4.9 se budu zase těšit na další povídání, ano? Ano, čekáme s radostou. Děkuju. Já taky. Vážení přátelé, jsme ve druhé polovině pořadu, ve které vystupují naši hosté z byzantského katolického patriarchátu, biskup Timotej a biskup Metoděj. Pánové, slyšíte nás? Ano, počujeme se velmi dobře. Takže výborně. Ano, slyším. Já bych jenom krátce navázala na to, o čem jste mluvil, pane biskupe Timoteji. To bylo velice závažné a důležité pro nás, pro všechny, protože ta fronta, o které jste mluvil, to spojení, je bez toho to nepůjde. Bez toho nepůjde žádná změna. A já, když jsem slyšela vaše projevy na demonstracích, tak jsem viděla, jak lidé lační doslova po vašich slovech. A byla tam obrovská vůle ke změně. Takže já vidím v lidech, že oni se doslova, oni hledají to, na čem by mohli stavět svoje naděje pro lepší budoucnost, protože takto žádná budoucnost neexistuje. To je přežívání. Takže to je ode mě všechno, můj názor. Prosím. Vyjadrila jste to jako velmi pěkně, že nikto dnes, alebo tak, zdravo zmyšlející člověk nechce žít v totalitě. Nechce žít v nové diktatuře, která je... To, čo sa na nás chystá, je neporovnateľne horšie ako všetky možné diktatúry v histórii, ktoré boli. Pretože znamená to totálnu kontrolu človeka, totálne zotročenie človeka, ktorý nedá priestor na
slobodné rozmýšľanie, slobodný život, na vlastný názor, na vieru v Ježiša Krista. A prirodzene v takej spoločnosti nie je možné žiť. V takej spoločnosti je možné jedine byť otrokom. A preto na mieste tá výzva arcibiskupa Karla Maria Vigano, ale i naša, pretože stále k tomu vyzývame, aby sa ľudia vzopreli tomuto satanistickému systému. Prirodzene. Ale tu je jedna podstatná vec, ktorú by som len tak v krátkosti povedal, že vlastne zdroj každého hriechu alebo koreň každého hriechu je v podstate v našom vnútri. Pretože my máme porušenú prirodzenosť. A pôvod porušenej prirodzenosti je v zbure Adama a Evy voči Bohu. Vlastne to je ten dedičný hriech. Stade pochádzajú všetky zlá, vojny, nenávisti, dokonca aj tento covidový fašizmus. Stade to všetko pochádza. A pretože posledné 10 ročia skutočne ľudia si zamilovali tmu, lož a sa jej otvárali. Dneska skutočne mnohí sú tak zaslepení, že nevidia, čo sa deje. A súhlasia s tým. Sú doslova spolupracovníkmi tohto covidového teroru. Mnohí, v takých množstvách, že to človeka až desí. A uprostred tohto skutočne zaznieva slovo. Veľmi krásne. Ono zaznelo 730 rokov pred narodením Krista a povedal ho prorok Izaiáš. Ľud, čo kráča v temnotách, úzrie veľké svetlo. Nad tými, čo bývajú v krajine tieňa smrti, zažiari svetlo. Rozmnožil si plesanie, zväčšil si radosť. Budú sa tešiť pred tebou, ako sa tešia pri žatve. Tak, ako plesajú, keď si delia korisť. Ale dôvod to plesania, alebo to je to svetlo. A kto je to radosť? Je práve vyjadrené ďalej. Lebo chlapček sa nám narodil, daný nám je syn. Na jeho pleciach bude kniežatstvo a bude nazvaný zázračný radca, mocný Boh, večný otec, knieža pokoja. A toto je dar Vianoc. Boh, ktorý prichádza, aby zažiaril v týchto temnotách beznádeje a temnote vlastne covidového fašizmu. Preto vyzývam doslova každého jedného človeka, aby sa nechal Bohom obdariť počas týchto vianočných sviatkov. Aby prijal Krista. Prijal jeho zákon. Prijal jeho vôľu. Prijal ho do svojho vnútra. Ako Pána Boha a Spasiteľa. Ano, ja ďakujem. A jestli ešte chce nieco, pán biskup Metodej? Tak, neviem, čo právě to, že každý človek má svedomí. Proto touží po té pravdě, dobrou lásce. A každý člověk může jako poznat, co to dobro je a co je zlo. A pěkně biskup Timotej tam citoval z listu našeho patriarchy o tom Izaiáši. To vlastně ti, kteří neví, nečtou písmo tak, abyste to chápali. Prorok Izaiáš to prorokoval normálně 700 let před narozením Krista. Už jenom, že se narodí prostě spasitel, přímo obsal a dokonce popsal, jak bude umučen. To je v 53. hlavě prostě kapitole toho knihy Izajáše o jeho utrpení a proč bude trpět. Proto množí Židé se teďka i obracejí na křesťanství k Ježíši, protože když nejsou zaujatí a čtou, tak jasně jim to svědčí o tom, že celé písmo, celý starý zákon, proroci vlastně svědčí o Kristu už dopředu, že se má narodit spasitel a který nás zachrání od našich hříchů. A pěkně mluví i Boží slovo, že ti, kteří ho přijali, těm dal právo stát se Božími dětmi. My bohužel se rodíme jak neboží děti pro ten dědičný hřích, protože Adam a Eva nevěrou a vlastně takovou spourou vůči Bohu zradili. Zradili svoje potomstvo a celý svět potom, jak by je v rukou ďábla a my se rodíme z hříchu, nepatříme Bohu. Proto přišel Boží syn, aby nás znovu vrátil k Otci. On pověděl Pán Ježíš o sobě, já jsem cesta, pravda a život. Nikdo nepřichází k Otci, než skrze mě. A vlastně těm, kteří ho přijali,
dal právo stát se božími dětmi. A to je velká, velká taková šance pro nás, pro všechny, i ty nevěřící, že tyto Vánoce se mohou stát úplně, úplně jiné. Že vlastně tyto Vánoce v té temnotě a utrpení kolem nás, bezmocnosti, co vidíme, můžou přijat Ježíše a stát se božími dětmi. A potom pochopí, že zvítězili. Že oni nám mohou jenom vzít snad ten lidský život, ale ne věčný, ne Boha, ne radost a světlo a spásu ze srdce nám už nikdo vzít nemůže. Božím dětem nikdo nemůže, protože Bůh říká, Pán Ježíš říká o svém otci, můj otec je větší nade všechny a nikdo nevyrve prostě vás, moje děti, ty, které ve mě uvěřili, nikdo je nevrve z jeho rukou. Takže to je takové pozbuzení a našim posluchačům bych jim chtěl jako ještě jednou jich poprosit, požádat, abyste tady to, co my říkáme, my máme na té naší webové stránce i toho, ty pěkné prostě ty proslovy nebo ty výzvy arcibiskupa Vigána. Bylo by pro vás velmi dobré, abyste si je přečetli, abyste vícekrát si to poslechli, to video, ten proslov toho Vigána i ty naše listy, našeho patriarchy, abyste dostali opravdu takovou to, někdy inspiraci a i to světlo, co dělat v této době. No tak bychom nakonec chtěli ještě, protože to je s tím spojené, všechny ty naše posluchače pozvat na naši manifestace. To je právě, to je tež, abychom se tam mohli spojit. A s vírou stát, to má velký význam. V sobotu 25.12. budeme mít prostě manifestaci v Olomouci na Horní náměstí ve 2 hodiny. V sobotu v Olomouci ve 2 hodiny na Horní náměstí. My vlastně budeme stát prostě proti té povinné vakcinaci. Za to, aby se vlastně zůstal ten morální zákon, který máme v srdci všichni daný Bohem, aby zůstal, aby ho nezničili. No a v Praze bude mít manifestaci v neděli, to v neděli 26. na Václavském náměstí ve 2 hodiny také. V Praze, v sobotu teda v Olomouci ve 2 na Horní náměstí a v Praze na Václavském náměstí ve 2 hodiny v neděli. A také pokud by někdo chtěl, tak může v Praze přijít i do chrámu, kde mám do Sacré-Cœur, to je ulice Holečkova 31. Tam máme v 9 hodin východní liturgii a v 11 hodin tam máme mši svatou. To bude takové poděkování. 10 let už tam jako sloužíme a tak tam budeme zbývat koledy, bude nás tam více. A tak kdo by chtěl, může se přijít podívat a s námi ty koledy zpívat na tu 11. hodinu do toho chrámu a potom na 14. hodinu na to Václavské náměstí. To bude manifestace za ochranu rodiny, zvlášť před očkováním dětí. Děkujeme za informaci, naši posluchači to určitě zaznamenali a já bych se teď vrátil, pánové, ještě k dalšímu problému. Co mě trápí? Trápí mě to, že díky tomu covidu, díky tomu šílenství, díky tomu, co s náma tady vyvádějí, tak se lidi mezi sebou rozeštvali. Přestali se mít rádi. Ty lidi se začali doslova nenávidět. Velká nebo většina, 2/3 lidí jsou očkované, 1/3 se neodmítá dát očkovat. Přičemž ti neočkovaní jsou neustále, se musí testovat. To znamená, že jsou zdraví, pokud můžou jít na veřejnost. A přesto jsou tam názory, že ti, kteří se nechtějí očkovat tím smrtícím koktejlem, jak já tomu říkám, a nejenom já, ale říkají to i vědci, tak oni je jim dávají za vinu, že jsou vrazi, že díky jim umírají děti, umírají lidé, tím, že je nakazí. Pánové, teď toto je přece naprosto jasná známka ovládání v podstatě zlo převládá nad dobrem.
Většina těch neočkovaných říká, ať se nechá očkovat ten, kdo chce, nechme to na bázi té dobrovolnosti. A nenadávají. Ale ty očkovaní jsou čím dál tím agresivnější a já to vidím sám na sobě, no, jak mi lidi píšou. To je satanství. Ano, satanismus. To je ovládání většiny lidí zlem. Pánové, je z toho vůbec podle vašeho názoru liturgického cesta ven? Z té nenávisti mě to vadí, protože to je jejich, těch satanistů a těch, co chtějí zničit lidstvo, tak to je jejich cíl, rozeštvat lidi mezi sebou. A ty lidé jim na to skáčou. A přitom je to nesmírně ostudné. Je? Tak. Prosíme. Pánové, který začnete? Biblia svědčí o tom, že Kristus je vítěz. V Novom zákoně je jasné svědectvo o tom, že Ježíš Kristus smrťou premohol hriech i diabla. A že potom v konci vekov bude finálna bitva vlastně diabla proti Bohu. Ale Boh nad ním zvíťazí. Ježíš Kristus doslova dýchom svojich úst zabíja Antikrista. Antikrist to bude konkrétny človek, ktorý ale bude vlastne, by som povedal, takým hlavným predstaviteľom tej diabolskej satanskej tyranie. Vy ste to krásne vyjadrila, pán Vladimír, že to je satanizmus. Skutočne je to satanizmus, takéto rozdeľovanie, popudzovanie jedného voči druhého, navádzanie ľudí na to, aby sa udávali, aby sa nenávideli, aby sa podozrievali. Toto je satanizmus, čistokrvný satanizmus. A je desivý, je desivý. Ale to svedčí aj o tom, že vlastne aj tá vakcína, ona reálne je schopná meniť aj myslenie ľudí. Je schopná neuveriteľným spôsobom ovplyvňovať človeka a meniť ho. Práve preto sme vyzvali, aby každý, kto sa nechal oklamať, doslova do písmena, že podviesť, či falošnými kňazmi, kardinálmi, Bergoliom, alebo neveriaci zase masmédiami, politikmi, aby začali konať pokánie, hlboké pokánie z toho, že prijali túto vakcínu. Pretože ona skutočne ničí, likviduje ľudskosť v človeku. Jeho identitu, ľudskú identitu, jeho svedomie, jeho vzťah k druhému človeku. Nikdy pred vlastne niekoľkými rokmi nikoho by ani nenapadlo kvôli tomu, že niekto má chrípku, ho vylučovať zo spoločnosti, segregovať, jednoducho značkovať ho, testovať ho, prinútiť ho k vakcinácii. Každý by to považoval za zločin. Dnes, v rámci toho, že sa zmenili definície úplne všetkého, zrazu to už zločin nie je. A my vidíme, akým totalitným alebo totálnym premenám v spoločnosti dochádza. Je možné víťazstvo? Je. A vlastne je to spojené aj s tou výzvou arcibiskupa Karlo Maria Vigano, kde je krásne povedané. Je na nás, aby sme odvážnym svedectvom Evanjelia v našich životoch ukázali, že svet poslušný Božiemu zákonu je nielen možný, ale aj nevyhnutný. A totiž to každý kresťan, ktorý bude žiť Evanjelium naplno, to znamená na život i na smrť, vlastne sa stavia na odpor tomuto antikristovskému systému. Keď sa spojia ľudia dobrej vôle, ako sa už organizujú, je možné víťazstvo. Lenže tu je ešte otázka jedna, že či to už nie je vlastne ten čas posledný, úplne posledný. A to my nevieme. Ako všetko to nasvedčuje, k tomu smeruje, že by to tak bolo. No i keby to tak bolo, že to je už ten posledný čas a v tom prípade, že príde úplne tá najhoršia totalita, ktorá je spojená vlastne prorokovaná v knihe Zjavenia, kde nikto nebude môcť ani kupovať, ani predávať. To znamená mať žiadnu osobnú slobodu, pokiaľ nebude mať číslo šelmy na ruke alebo na čele. No, možno, že už ten čas je tu. V každom prípade táto vakcinácia je už počiatkom čipizácie. Je to už počiatkom tohto satanistického procesu. Či je to možné zastaviť? Vie len Boh. No našou úlohou je urobiť všetko preto, aby sme tento antikristovský systém obžalovali, odsúdili a zastavili. V mene Ježíša Krista. V mene Ježíša Krista je možné zastaviť.
A keby sme mali aj prejsť doslova už tými poslednými utrpeniami, o ktorých hovorí Apokalypsa, tak v tom prípade už zvíťazí sám Kristus svojím príchodom a zničí tento antikristovský systém, ktorý tiež nie je na veky. Má veľmi krátke a obmedzené trvanie. A zvíťazí každý, kto bude stáť zo strany Ježíša Krista. Zvíťazí každý, kto bude patriť Kristovi. I keby medzi tým niektorí poumírali, no každý, kto bude v Kristovi, zvíťazí. A tí, ktorí zažijú druhý a slávny príchod Ježíša Krista, tak uvidia to finálne víťazstvo, kde skutočne už všetkému zlu, tomu diabolskému, bude koniec. Tak ja jenom chci pripomenúť našim posluchačům ešte jednou, že môžu psát dotazy na pány biskupy SMS-kami nebo i přímo volat na telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. A mám tady jednu SMS-ku, kdy nám přejí krásné svátky vánoční, přejí a zdraví všem, ať slouží. Zdravím všechny vlastence Spolku Svobodného rádia a posluchače a vystupující. Píše Michal z Brna. Takže za nás, pane Michale, děkujeme moc. Děkujeme. A přejeme totéž i vám. Hlavně to zdraví v dnešní době. Tak a teď se zeptám, pánové biskupové, ještě na jeden. Tady máme, tak nemáme už nic. Zeptám se na jednu věc, která by mě zajímala, abyste teď telefonoval. Takže já vám hned telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Ano, slyšíme se u telefonu Leoš Budský. Já plním slib, co jsem učinil včera, když tam byl u vás Ivan Kratochvíl, a taky velice zdravím i pány biskupy, pana Timoteje a Metoděje, a chci opravdu se připojit i k Michalovi z Brna, chci popřát všem posluchačům a celému Svobodnému rádiu a celému byzantskému patriarchátu šťastné a veselé Vánoce. A chtěl bych ještě poprosit ještě jednu věc, jestli by nemohli páni biskupové, protože jsou to velice dobří přátelé, protože já jsem byl teď nedávno operován a pro Centrum kardiovaskulární a transplantační chirurgii Brno, jestli by jim nemohli aj taky požehnat, protože jsou to lidé velmi korektní, jak ze strany lékařů, tak i zdravotních sester, kteří ještě pomáhají, dávají lidem ještě energii, jako na rychlé uzdravení a tak dále. Opravdu bez rozdílu na to, jestli jsou očkovaní nebo neočkovaní, takže tam žádná segregace jako není. Takže já si myslím, že tento skvělý tým si to zaslouží. A hlavně to taky potřebuje. A jinak jako ještě jednou všem posluchačům a prostě všem, co nás poslouchají a hostům, kteří vystupují na Svobodném rádiu a přeju šťastné a veselé Vánoce a doufám, že se příští rok zase před tím štědrým setkáme ve stejném počtu, ne-li větším počtu, aby jsme se zase mohli setkat tak jak dneska před tím štětlým dnem. Tak jo, hezký večer. Děkujeme, Leošku. A dobrou noc. A dobrou noc. Tak, to byl Leoš Budský. To byl, ano, Leoš Budský. Určitě ho znáte taky z nějakých vystoupení, tak jestli chcete, pánové, reagovat na telefonát pana Budského. Musím děčně děkuji za jeho blahoželání a zároveň keď bude aj záverečné požehnanie, určite v ňom bude zahrnutý on sám, aby Boh mu dal vlastne po tej operácii vlastne to také rýchle uzdravenie po tom operačnom stave a zároveň, aby Boh požehnal aj všetkých tých ľudí, lekárov, sestry, ktorých spomínal a ktorí skutočne zachovávajú tú Hipokratovú prísahu. Áno. Takže, pane biskupe Metoději, prosím, máte prostor. Tak já samozřejmě mám velmi rád pana Leoše. Vždy se na něho vzpomínám, jak nám na těch setkáních tam v Dobré vodě, teda v tom tam u vás Svobodnou rádiu, jak se o nás staral, kupoval nám tam kofolu, tak my jsme za to velmi vděční a samozřejmě se za něho pomodlíme a dáme mu požehnání.
A co se týká té dnešní doby znovu, tak právě, jak to řekl biskup Timotej, my opravdu nevíme, jestli to už je ta závěrečná fáze apokalypsy, anebo ještě Bůh toto zlo zastaví. Pro nás to je tajemství také. A Bůh to asi tak chce, abychom nevěděli všechno dopředu. Každopádně chce po nás, abychom bojovali a abychom se vzepřeli. Ale toto zlo Bůh také dopouští, aby my všichni lidé, jak věřící, tak nevěřící, si nakonec uvědomili, že my tu nežijeme pro tento život. Abychom uviděli tu marnotu, se spolehat na lidské bohatství, na lidské zdraví, na prostě na úspěch, na biznis, na cokoliv. My totiž všichni přece vidíme, že stárneme, že jednou musíme umřít, ale lidem to nedochází. Tak Bůh dopouští i tady toto zlo, aby člověk si uvědomil, že vlastně spoléhat se na tento život a žít jen pro něho je bláznoství. Je vlastně podstatou je, že my jsme stvořeni pro věčnost. Nikdo z vás si nedokáže představit, že by nebyl, ani po smrti, že smrtí všechno skončí. My víme, že budeme žít věčně, že je problém, jestli v nebi nebo v pekle. A právě, že Bůh to chce, aby jsme si to uvědomili, aby nás to proniklo i trošku taková ta chmura z toho všeho, abychom vlastně si uvědomili, že my žijeme pro věčnost, pro věčné nebe s Bohem, se svatými a že vlastně tím, když přijmeme Krista, tak toto věčný život, toto podstatné, pro co jsme stvoření a žijeme, si prostě získáme a uchováme. Takže to je taková můj pohled tady na tuto situaci. Že on, Bůh to dopouští, aby nám pomohl si uvědomit smysl života. Proč jem, odkud jdem a kam. Tak já se vrátím k tomu vánočnímu tématu, pánové. Vánoce jsou hlavně svátky dětí, protože ty se děti těší na dárky a já neznám lepší pohled, než na rozzářené dětské oči, když se přijde k tomu stromečku a oni tam najdou to, co si moc přejí. A teď se zeptám, člověk tady žije právě proto, aby ten život předával dál formou vlastních dětí. Jak se díváte na to, že jsou rodiče, kteří pětileté dítě nechávají očkovat látkou, o které nikdo na světě, ani největší vědci nevědí, co to udělá s lidským organismem a lidským genomem třeba za 3, za 5 let. Jak se dívat na tyto, já to nechápu, já bych svoje dítě látkou, o které nic nevím, očkovat nenechal. Jak to vidíte vy, teda ten problém s tím, to je v podstatě zločin proti lidskosti, nechávat si očkovat malé děti. Tak prosím. Já jsem si častokrát myslel, že právě keď štáty a medzinárodné organizácie siahnu na deti, takže sa zmobilizuje celá spoločnosť. No, s bolesťou som prekvapený, že to tak nie je. Že sú to skupinky ľudí, ktoré si uvedomujú hrozby, ktorým čelia ich deti. A skutočne bojujú za svoje deti. Ale potom sú takí, o ktorých ste hovorili vy, pán Vladimír, že jednoducho bez akýchkoľvek problémov nechajú napíchať svoje deti, dieťa, nie jednou, ale mnohými vakcínami proti covidu a spôsobí to, čo to spôsobí. Množstvo vedľajších účinkov, vrátanie rizika smrti a prípady úmrtí v dôsledku vakcín u detí sú v celosvetovom meritku. To je nepopierateľný fakt. Je nepochopiteľné, ako to, že vlastne ľudia v sebe poprú vlastne tie základné veci, materinský, otcovský inštinkt, ktorý vedie človeka k tomu, že je schopný chrániť dieťa viacej ako svoj vlastný život. Pretože častokrát v porovnaní s tým detským životom svoj život pokladá za nič. A tu zrazu sme svedkami niečoho nepochopiteľného. Ako keby ľudia ohlúpli, ako keby boli zaslepení, ako keby boli, neviem, čo sa im stalo. Tak poviem to tak rozprávkovo, počarovaný.
Áno, sú očarovaní zlom a oklamaní zlom. A teraz je to v podstate všetko to, čo sme už hovorili, že vlastne koreň hriechu aj z toho zla je v každom jednom z nás. Že my ľahko veríme zlu a veľmi ťažko sa otvárame dobrú pravde a musíme bojovať za to, aby sme pravdu a dobro i poznávali, i činili, konali. A teraz zoberme si celú tú psychopandémiu posledných 2 rokov, to premývanie mozgov mainstreamom, politikmi, významnými osobnostiami v oblasti, v ktorejkoľvek oblasti. To je jedno. Kultúry, športu, cirkvi. Zoberme si to, ako premýval mozgy Jorge Maria Bergoglio, ten diablov syn, ako ho nazývam, podľa biblického príkladu. Vezmeme si to, ako on zavezoval vo svedomí. To nazýval, že to je skutok lásky. A pritom to je ťažký hriech proti Bohu, proti sebe, jednoducho proti druhým. A vidíme, že tu je vlastne skutočne neuveriteľne veľké spiknutie a tlak na ľudí. No a teraz, pokiaľ ľudia nie sú pozorní a nehľadajú pravdu, neskúmajú, nepreverujú, ale slepo dôverujú autoritám, tak sa dostávajú do tohto štádia, ktoré nie je možné vysvetliť normálnym spôsobom. Že rodičia nechávajú očkovať deti smrteľnou vakcínou. Peter McCullough, lekár, ktorý vlastne prednáša na Baylorskej univerzite, ale zároveň pôsobí ako lekár, odborník v kardiológii a zároveň v renálnych ochoreniach, tak on povedal, že táto vakcína je toto najtoxickejšie a najsmrteľnejšie, čo kedy Američanom bolo dávané. A tie vakcíny, ktoré sú dávané v Amerike, sú dávané aj v Európskej únii. Takže sme na tom rovnako. A napriek tomu je to, alebo stretávame sa s tým, čo ste povedali, pán Vladimír, že rodičia nechávajú vakcinovať svoje deti. Že na jednej strane to je enormný tlak, podvod, lži, premývanie mozgov. Ale ono to je spojené aj s tým, že kto miluje pravdu, pravdu môže dneska poznať. Ale ľudia, ktorí sa nenaučili kriticky hodnotiť veci, preverovať si fakty, skúmať, obzvlášť v dnešnej dobe, tak sú skutočne odsúdení na to, že pôjdu slepo na jatky. Poviem jeden príklad zo Slovenska, ktorý mi hovorila jedna z našich veriacich. Bude to trošku tak anonymne. Bola to vlastne študentka, ktorú poznala ona od detstva, lebo ju vyučovala. A po istom čase ona prestala chodiť na isté hodiny a ona volá rodičom, čo sa stalo. Lenže no, naša dcerka nemôže, má také a také veci, toto a toto a toto. A tá naša veriaca sa jej spýtala, a nie je náhodou vakcinovaná? Reku, áno, je. No viete, ale, no ale tak a už sa chodilo okolo horúcej kaše. Dieťa, ktoré bolo vždycky zdravé, talentované, extrémne talentované, dnes je dokaličené jednoducho vakcínou. A rodičia nie sú schopní si prijať, že tam je dôvod. Prečo? Pretože naše vnútro bohužiaľ je otvorené tomu, aby verilo klamstvu. Ano. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Kapale, zdravím, Soni. Krásný, pokud to jde, předvánoční požehnaný večer přeji pánu biskupu. A Pepa ze severu a já vás všechny moc zdravím. Děkuju za nádherný pořad. A pan biskup Timotej to teď řekl úplně úžasně. Já taky nevím, co se těm lidem stalo a jak je možné, že takhle lehce propadnou nějaké vakcíně, protože už i v tomhle pořadu to bylo přeci zmíněno. Nikoho z nás by před 2 lety nenapadlo, že kvůli chřipce nás budou nutit všechny povinně očkovat. Jo. A je to opravdu zlo a já jediný, co tak chci poděkovat pánu Bohu, že já odmala, i když prostě nechodím na ty modlitby, nechodím do kostela, tak to prostě v sobě cítím a snažím se lidem pomáhat okolo sebe prostě od malinka a zachraňuju, jako kluk jsem zachraňoval prostě i, já nevím, veverky, ježky, všechno, co jsem našel venku, tak jsem prostě vypadlý z nízda ptáčky, tak jsem všechno, ale většinou zachránil, jo, že jsem dal tu možnost prostě
odlítnout a tak dále, takže já to sobě mám a děkuju vám všem, celé rodině Svobodného rádia, že existujete. Přeju vám krásný, pokud právě možno, pohodový Vánoce a hlavně v rodinném kruhu a děkujeme. Hlavně zdravíčko. Děkujeme moc krát, Pepičku. A já jenom pro všechny naše posluchače, kteří to nevědí, tak musím říct, že Pepa dal šanci dvěma lidem, zachránil dva lidi, díky ano. němu žijí. Pepíček byl za to i oceněn, ale on je naprosto výjimečný a je to úžasné, Pepíčku, že seš členem rodiny Svobodného rádia. A já ti za ty lidi děkuji. Já jsem skutečně hrdý na to. Ano. Já moc vám děkuju, že jste a opravdu je důležité prostě, přesně to, co Soni řekla, je důležité prostě lidé, kteří si rozumíme, kteří prostě mají stejný cíl, tak dělat ty srazy a poznávat se. A posilovat se. Komunikovat. Ano, je to tak. Děkuju moc. My tobě také děkujeme. A pěkné. Požehnanou noc. Ano, tobě také požehnané Vánoce. Krásné Vánoce, Pepíčku. Krásné Vánoce přejeme ze Svobodného rádia. Tak, pánové biskupové, co byste chtěli říct na ten telefonát našeho známého kamaráda, člena rodiny Svobodného rádia? Kterou se také viděli. Taky se s ním znáte? Ano, známe se s ním dobře a také známe i jeho rodinu, jeho děti, manželku, tak každopádně se pomodlíme za něho a i teď mu Bůh dá to požehnání a tak, jak zachraňoval ty zvířátka a potom lidi, tak ať dále i on, i jeho děti, celého rodina se snaží prostě zachránit i dále ty lidi od těch vakcín, od věčného zahynutí v pekle, ať se nevzdává a ten svůj životní běh, který má, jak píše apoštol Pavel, každý má takový ten životní běh, ať doběhne vítězně do cíle, statečně a to dostane potom odměnu věčnou v nebi. Dobře, takže děkuji. Jinak máme tady dotaz nebo SMSku. Já ji přečtu. Dobrý večer do studia. Chtěl bych pozdravit pány biskupy a poděkovat, že můžou zatím svobodně zde vystupovat a šířit svá slova mezi nás všechny posluchače. S přáním klidného prožití vánočních svátků zdraví všechny posluchače, kamioňák Václav Pícha, Birmingham. Takže děkujeme do Birminghamu. Takže to byl pozdrav z Anglie. A mám tady zdraví i požehnání do Birminghamu a zároveň boží ochranu na cestách. Ano. Ano, je to kamionák, ano. Děkujeme, máme tady další SMSku. Přečtu jí. Dobrý večer, vážené Svobodné rádio a páni biskupové, velmi děkuji za dnešní vynikající pořad. Dotaz, mají páni biskupové nějaké nové informace o procesu Norimberg 2? Nádherné Vánoce a co nejvíce štěstí a zdraví přeje Zuzana. Děkujeme, Zuzana. Takže Norimberg 2. Vlastně tak, jako to bylo povedané ohledom toho Norimbergu 2, že to spočívá vlastně v aktivitách konkrétních lidí, to je jednak odborníků v oblasti medicíny, ale potom právníků, kteří podávají konkrétné žaloby, či na té místní úrovni štátnej, alebo už to potom podávají na mezinárodné soudy, že ty žaloby se množí, je jich čím dále, tím více. A vlastně jsou to také povzbudivé věci. Povím příklad z Ameriky, že kým Biden schválil vlastně to rozhodnutí o povinné vakcinaci, tak v jistých štátoch jakože súdy rozhodli, že vlastně pre pracovníkov federálnych úradov, že to neplatí. Takže tu jsou konkrétne také čiastkové, ako by som povedal, povzbudivé okamihy, alebo to, že na Slovensku, vďaka Bohu, za všetkých tých odborníkov, ako pán Vejs, pani Pirošíková a potom ďalší, séria odborníkov v oblasti medicíny, ktorí podali žalobu vlastne na slovenskú vládu za zločiny proti ľudskosti do Hágu. Tá žaloba bola prijatá. Prirodzene, že ako sa to bude rozvíjať ďalej, to nikto nevie. A vlastne ono to vlastne v tomto
smere sa aj pohybuje ďalej. Je to vlastne intenzívna práca týchto obetavých ľudí, odvážnych, ktorí sa neboja vlastne. A mňa povzbudzuje jedna dôležitá vec, že sa množia počty už odborníkov v oblasti medicíny, ktorí fakticky hovoria, v čom boli prekročené tie hranice, zrušená Hippokratova prísaha, v čom boli spáchané tie zločiny proti ľudskosti, pretože oni to vedia najlepšie zadefinovať, oni to videli na mieste, oni to vedia pomenovať. Či je to z radov lekárov, vedcov alebo zdravotných sestier, toto ma tak teší, akože to je skutočne, nech Boh žehná, chráni a posilňuje týchto ľudí, aby mali odhodlanie bojovať ďalej. No a aby zároveň my sme boli pre nich oporou, pretože sú to ľudia, ktorí sú prenasledovaní. Konkrétny príklad zo Slovenska, kde piati odvážni lekári, ktorí vystúpili a hovoria veľmi otvorene o tom, čo sa tu deje, o tých zločinoch proti ľudskosti, tak už je jeden štátny úrad, ktorý po nich ide doslova do písmena, ako za najtvrdšej totality a už chce ich stíhať a neviem, čo všetko možné. Takže na jednej strane sú to boje a na druhej strane sú tu aj také malé alebo väčšie radosti v istých konkrétnych súdnych procesoch alebo výhrach a niekedy aj prehrách, akože v tých rôznych veciach. Dobře, ďakujem mnohokrát a mám tady další SMS-ku. Vážení, vám všem děkuji za krásný pořad. V této obtížné době by bylo skutečně záhodno, aby lidé stáli při sobě. Jsem na tom jako pan Vladimír, křtěná, do kostela však nechodím, ale vás, páni biskupové, poslouchám pokaždé, když jste na Svobodném rádiu. V každém případě máme od vás velikánskou podporu, hlavně my neočkovaní. Přeji vám všem poklidné vánoční svátky, rodinné svátky a hlavně zdraví. S pozdravem Zdeňka Gentlova. Děkujeme moc krát, Zdeničko. A máme tady telefonát. Tak prosím, stište si rádio a můžete hovořit. Ano. Dobrý večer, velice vás zdravím do studia. Dobrý večer. Dobrý večer, samozřejmě i posluchače, přeji krásný Vánoce. A teď malinko k té otázce. Chci se zeptat, jak je varianta teďka ten Omikron, která je víc nakažlivější, ale mnohonásobně by měla být jako míň jaksi patogení v podstatě a neměli by lidé tolik skončit jaksi na intenzivní péči. Zde nám tohleto, to nám skoro jako příroda skoro nabízí, že jo, v podstatě jako nějaký, jestli se toho nějak chytneme jako selským rozumem, aby jsme vlastně jako začali přemýšlet, že skutečně to není o tom, co my tady vlastně vyvádíme s tou vakcinací, vys jako ty děti vakcinovat a podobně, že jo, protože to je opravdu skutku, z toho nikdo neví, co kouká, ale... Paní Jiro, máme 5 minut do konce vysílacího času, prosím vás otázku. Jo, tohle byla otázka, jenom se chci zeptat... Co říkají jako... pánové na ten Omikron? Dobře, děkujeme. Děkujeme a pěkné Vánoce. Pěkné Vánoce. Naschledanou. Tak pánové, jestli se můžete vyjádřit k otázce, co s Omikronem? Tak... My ho ignorujeme, to jako nemá smysl vůbec rozebírat další mutace, další, vůbec, jestli vůbec existuje nějaký omikron a to je prakticky normální chřipka, která každý člověk jí má jednou za rok. Tak já bych vůbec se na to, už to jen, že to mass media říkají, že je to nějaký omikron, tak já mezi nad tím nevěřím naprosto nic. Této věci a takže nevím, jestli má smysl to jako rozebírat. Mm-hmm. Ano, je to umělý problém, v podstatě neexistuje. A já tady mám další SMS, přečtu ji. Přeji vám všem požehnané vánoční svátky, naplněné pokojem a radostí z příchodu Spasitele. Jste pro nás nadějí a posilou v tuto dobu. Děkuji, Iva z Moravy. Děkujeme, paní Ivo. Ano, máme úplně stejné pocity. Takže pánové, slyšíte to. To je to světlo, o kterém jsem mluvila. Přinášíte ho lidem. Já vám za něj moc děkuji. A spousta lidí to oceňuje. A doufám, že i všem bez rozdílu, ať věřícím nebo nevěřícím, dáte naději a že máme společný cíl. Tak a vzhledem k tomu, že se
Ještě tady máme jeden telefonát. Ano, takže tak vem máme ho, jeden telefonát a potom už... Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Tady Ruda z Prahy. Všechny zdraví, dneské Vánoce. Aha. A jenom bych takovou připomínečku měl. Biblie je napsáno a řečeno už snad všechno. Protože pan Ježíš, když učil, tak říkal, že dostali jste oči, abyste neviděli. Dostali jste uši, abyste neslyšeli. A v tom je vaše chyba. V tom je vaše vina. Tím je řečeno všechno. A takhle ty lidi, co jsou hluchý a slepí vůči tomu dnes tomu, tak to je jejich hřích. Ten se jim nedá odpárat, pokud se neobrátí a skutečně nebudou hledat toho nášho spasitele. To je všechno. A neprozřou. Děkujeme mnohokrát. Ano, ano, ano. Bylo řečeno všechno tímto. Ano, Naschledanou. Hezké svátky. Tak, pánové, chcete komentovat? Tak my jsme rádi, že lidé čtou písmo, protože to je to důležité. A chtěl by ještě naše posluchače by jim dát takovou, aby, jak to povědět, no, to všechno, co my jako, nebo Bůh nám dává tu milost, že můžeme vám sloužit tím světlem, tou pravdou, tím poznáním Krista. My jsme to jako obdrželi od otce patriarchy. On je starší podstatně než my a on už daleko před námi jako se snažil upřímně hledat Boha, našel a vlastně díky němu teďka je mnoho našich bratrů, mnichů i kněží, několik biskupů a na stovku i sester, kteří mohou, tak jak my všichni, milovat Ježíše a pomáhat lidem a tuto pravdu dávat. A tak jemu patří především poděkování, ne nám. My prakticky jenom to, co Bůh nám dává skrze něho, vám tlumočíme. Tam je také pěkný rozhovor na sajtu Svědomí národa s naším otcem patriarchou. Pokud by naši posluchači si to poslechli, tak možná jistě by to velmi pozbudilo. Tam je rozhovor s naším otcem patriarchou na v tom Svědomí národa. Je to velmi pěkné. Mm-hmm. Tak... takové jenom k tomu, aby lidé věděli, jak to s náma je. Ano, cestu, aby si k vám našli cestu. Takže asi takhle. My jsme těsně před štědrým večerem, štědrým dnem. Je to doba vážná, stejně tak, jako je vážná doba. Chtěla jsem vás poprosit, pánové biskupové, a určitě i všichni naši posluchači, mnozí na to čekají, protože vaše slova jsou velmi důležitá pro nás, pro všechny. Takže chtěla jsem vás poprosit o požehnání pro všechny lidi dobré vůle, pro všechny lidi, kteří zažívají v této době těžké chvíle. I chci vzpomenout právě na zdravotníky i lékaře, kteří smýšlí stejně jako my. Chci, kdybyste byli tak moc hodní a dali požehnání všem, kteří to potřebují, všem, kteří mají problémy se svým zdravím. Vzpomínám na Leoše Budského. Prostě pro všechny lidi, jak jsem říkala, dobré vůle a všechny naše posluchače, i ti, kteří třeba nemohou poslouchat, ale jsou na stejné myšlenkové vlně a mají stejný cíl, jako máme my všichni, kteří jsme s vámi. Takže jestli vás mohu poprosit. Tak nyní je na řadě biskup Timotej a vy všichni, kteří posloucháte, tak zbuďte opravdu živou víru. Bůh má moc vás uzdravit, vám pomoct a dát vám taky útěchu do všech vašich těch trápení a křížů. Boží slovo nám svědčí o tom, že nám Bůh darovaný Boží syn, každý z vás, tak ako počúvate. Teraz môžete prijať tento dar Boha. O tom je celé posolstvo Vianoc, aby vy ste ho prijali. Pretože vám je zvestovaná tá veľká radosť, že sa narodil v Dávidovom meste Spasiteľ, Kristus Pán.
Dnes Boh prehovára k tebe a núka ti svojho syna, dáva ti ho ako dar a chce, aby ty si bol obdarovaný. Chce, aby si ho prijal. Aby o tebe platilo to slovo a tým, ktorí ho prijali, dal moc, vládu, byť Božími deťmi. Pane Ježišu Kriste, prosím ťa za všetkých tých, ktorí prispievali do tejto relácie. Prosím ťa za celé Slobodné rádio, za pana Vladimíra, Soniu, Martina, za všetkých spolupracovníkov. Prosím ťa za všetkých poslucháčov, všetkých ľudí dobrej vôle. Obzvlášť ťa prosím, Pane Ježišu Kriste, za Leoša Budského, za to, aby si ho uzdravoval po tej operácii, za tých zdravotných pracovníkov, ktorí vlastne prispeli k tej operácii, ktorí vlastne ju realizovali. Prosím ťa, Pane Ježišu Kriste, za všetkých, ktorí volali do tejto relácie, aby si sa každého jedného z nich zvlášť dotkol. Prosím ťa, Pane Ježišu Kriste, za všetkých tých, ktorí boli zranení kňazmi, biskupmi, kardinálmi alebo dokonca tým falošným pápežom Bergoliom. Prosím ťa, aby každý z nich bol uzdravený z týchto rán. Aby každý z nich mohol znovu okúsiť silu viery v teba, Ježišu Kriste. Pane Ježišu Kriste, prosím ťa za všetkých tých chorých, ktorí nemajú teraz prístup k základnej zdravotnej starostlivosti, pretože štát im to svojimi predpismi zabránil. Prosím ťa, Pane Ježišu Kriste, za všetkých tých, ktorí teraz trpia, alebo sú v ťažkých stavoch, aby si prenikol ich dušu, ducha, ich telo, ich pľúca. Pane Ježišu Kriste, naplnil svojim duchom. V tvojich ranách je naše uzdravenie a my prosíme, aby si konal tieto zázraky uzdravení. Pane Ježišu Kriste, keď je odopierané to, čo bežne človek môže si dovoliť a čomu patrí, tá základná zdravotná starostlivosť. Ježišu, ty sám, lekár duše i tela, zhliadni na všetkých týchto ľudí. Prosím ťa, aby v nich prebývala viera, aby ti dôverovali, aby vzývali tvoje sväté meno, aby v nich platilo to slovo, kto bude vzývať Božie meno, ten bude spasený. Baránku Boží, prosím ťa za všetkých tých statočných lekárov, aktivistov, tých, ktorí, Pane Ježišu, bojujú s týmto covidovým terorizmom, ktorí odhaľujú pravdu. Chráni ich, Pane Ježišu Kriste, požehnaj ich. Požehnaj všetkých ľudí dobrej vôle, ktorým ty sám zvestuješ a zjavuješ, že si prišiel kvôli nám všetkým, aby nám boli odpustené hriechy, aby sme boli spasení, aby sme zvíťazili nad zlom v sebe a v tomto svete. Baránku Boží, požehnaj všetkých ľudí dobrej vôle, ktorí sa chcú zjednotiť v tej antiglobalistickej aliancii, v boji proti tomu všetkému zlu globalistov a v konečnom dôsledku v boji proti diablovi. Pane Ježišu, požehnaj do tohto boja. Zjednoť ľudí dobrej vôle. Prosím ťa, nech tieto sviatky sú naplnené oveľa väčšou radosťou ako kedykoľvek predtým v našom živote. Práve preto, že táto situácia je ťažká. Práve preto, že si môžeme oveľa viacej uvedomovať, že ťa potrebujeme, že ty si medzi nami prítomný, živý a svätý Boh. A na príhovor Presvätej Bohrodičky, skrze ktorú si Ježišu prišiel na tento svet, nech vás všetkých ľudí dobrej vôle žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Amen. Ďakujeme mnohokrát, pane biskupe, nebo páni biskupy, biskupové oba. Já jsem ještě na závěr našeho pořadu vás chtěla poprosit, kdybyste byli tak laskaví a zopakovali ty akce, které budou během vánočních svátků, tak aby si to ještě lidé připomněli, kam mohou přijít. Je to v Olomouci a v Praze. Kdybyste byli teda tak laskaví a ještě jednou řekli, v kolik hodin to bude a kde přesně. V Olomouci to bude v sobotu ve 14 hodin na Horním náměstí. V Praze to bude v neděli na Václavském náměstí také ve 14 hodin. A všechny také by vyzýváme nebo prosíme, aby měli odvahu právě zítra od 8 do 9 večer. My tomu říkáme svatá hodina, v té době se modlíme vždycky za náš národ, za lidi, za vás. Aby vyšli před svůj dům a zpívali koledy.
hlasitě zpívali prostě jako svědectví toho, že si nedáme vzít Vánoce a ani si nedáme vzít Pana Ježíše Krista. Ano. Já děkuji mnohokrát a ještě řeknu, že v neděli toho 26. v Praze na Václavském náměstí o 14 hodin to bude vlastně akce na ochranu rodiny. Bude tam, říkám to dobře? Ano, ochranu rodiny a dětí před vakcinací. Dobře. Takže vážení milí posluchači, dnešní pořad končí v této bohulibé době, těsně před Vánoci. Jsme moc rádi, že jste byli s námi a že my jsme mohli být s vámi. Vám, pánové biskupové, děkuji mnohokrát. A jestli ještě chcete se rozloučit s našimi posluchači. Já bych vám, páni biskupové, za sebe a za celé Svobodné rádio chtěl popřát krásné, duchovní a nádherné Vánoce. Opravdu ze srdce. Dobře, takže prosím, pánové. Velmi děkujeme i my z celého srdce vám, pane Vladimíre, i vám, paní Sonio, i Martinovi, i všem posluchačům Svobodného rádia přijeme opravdu šťastné, radostné Vánoce, aby přišel pokoj do jejich srdcí i jejich rodin. Děkujeme moc krát, pane biskupe Metoději. Tak teď, pánové, dobrou noc. Takže vám všem, moji milí, přejeme požehnané, dobré Vánoce v kruhu rodiny a těšíme se zase brzy naslyšenou. Já ještě jednou děkuji, pánové. Tobě, Vladimíre, také děkuji. Požehnanou dobrou noc. To je od nás ze studia Věta Svobodného rádia pro dnešek všechno. Dobrou noc všem pánům biskupům, našim posluchačům i všem našim příznivcům. Dobrou lidem noc. Dobré vůle.